Ahoj, vítejte na Pixstar.cz. Přesně jak řekla moje paní Peterková, právě teďka sledujete další vydání pořadu Peterkovej. Zastavují. Přesně tak, právě teďka jsme na pražském hlavním nádraží a dneska tady budeme sledovat, jak se oblíkají dobře nebo špatně lidi, kteří právě semka chodí na svůj vlak nebo čekají na svůj blízký. Právě teďka startujeme. Takže každopádně, paní Peterková, proč nemáte už takovýhle krásný doplněk, co se týče... Ale já myslím, že je stylovej, že po dlouhé době vidím takový stylový krásný vozejk, ne takový ty hnusný, vybledlý, modrý vozejky, který mají ty všechny důchodkyně. To víš, jak má nový trend. Každopádně, já nevím, jestli znáte takovou tu písničku Macklemore, nebo jak se jmenuje ten rapper. Šelma. Velkoměsta. No jak chválíte křidílka. A jo, peří. Vy máte peří ráda, paní Peterková, ne? Péřovou dečku mám ráda na sebe, dispinkat. Byla ta plíčka. No. To ty čekáš své pírka. Vidíte Daru Rollins a 50 let. Utíká, asi jde za rytmusem. No a když jsme na tom nádraží, tak co byste mohli zhodnotit? Třeba tu tvoji odpornou tašku. To je její, a podívejte se hlavně na tu její. Já táhnu věci. Černá stylová taška Zara a Ching Bang King. Co kecáš, to je Kim nice. Chong-ling. Nike. No, už vím, co paní Peterkový koupím na Vánoce příští rok. Hlavně chválíme tu školní tašku. Taky super. Stylová, růžová. Jak já říkám, růžová to může být. Dididádu, dip, dip. No já myslím, že tady to zavazadlo je hezký. Má to k šále i k botám. Já myslím, že výborná, asi dneska zatím nejlepší. No boty mohla mít klidně takový šedý, ale jdou. Tak chce být taková šedá myš, ne, hnědá myška. Hnědá myška. Ale chválíme. Takže každopádně boty, myslím, že takové velice zajímavé, exotické. No hlavně už je má začne trošku díl, je to vidět. Já to si koupit nejde. Ale teďka nevím, jestli dneska hodnotíme cestující tady na nádraží, jestli holky tady spíš nepracujou. Každopádně tady máme právě teďka kámoše Magdy ze studia. Jako není to tak špatný, no. Já budu něco Magdy ty džíny, já nemám rád, když mají už takový ty kluci ty džíny, jako by sešitý, to si myslím, že nenosí a je to hlavně takový ten New York style. Ale jsme chválili to zrcadlo, to je super. A kolik dáváme dneska asi čampulek nebo městíček? Já myslím, že to je čampulka sama o sobě. Přesně tak. Čampulka po velký párty. Každopádně teďka se s panem a paní Peterkovou podíváte za tyhle dveře, kde se... Co děje vlastně paní Peterková? A to bys měl vědět tady, co se děje v tvý ložnici, ne? No to občas nevím. Ne, točí se tam nový díl seriálu Escape, erotická scéna, takže co tam budeme dělat, kluky? Tak můžeme se toto přidat, nebo mrkneme na jejich spodní parádu, tak pojďte. Hej, dobrý večer. Tady jsou pán a paní Peterkové zastavují, aby jsme se dneska rozhodli. Jaké máte spodní prádlo? Dneska děláme modní policii, dneska jsme hodnotili lidi na nádraží. Ukážete divákům vaše spodní prádlo. Ale Nelča má takový hezký modrý, mě by zajímalo, jestli tě ladí i kalhotky, člověče. Já mám černý. Já tam vidím nějakýho bobříka, ale nás si drží bobříka mlčení. Tady laženost. A to třeba holky, pojďte ho vytleskat, nám ukáže své spodní prádlo. Já myslím, že i vy u těch počítačových obrazovek teďka tleskáte se mnou, pojďte. 3, 2, 1. Patrik. No dobrý, tam bílý, no. Ukáž. No, ty jsou taky trošku zašlý, člověče. A to hnělý tam zezadu, to je na schvál. Vys nemám. Teď vám ukážu, jak jsem se seznámil s mojí paní Peterkovou. Potkal jsem ji na lavičce. Sedl jsem si právě a řekl jsem jí, tak co baby, tak je pase. To je KGB. Tady. Každopádně tady vidíte tajného agenta KGB. Už se připravují, protože viděli výsledky komunistů, jak už pomalu vyhrávají volby, tak už si bere pracovní oblek. Tady vidíte maskota seriálu Ordinace v Růžové zahradě. Nebo já nevím, možná jde na Pixstar Party. Ale ladějí i botičky, to chválím. Jo, to musíme pochválit. Paní Peterková, máte radši takový ty tašky normální, nebo třeba jako kufírky na kolečkách, když cestujete? Tak to je jasný, že to na kolečkách. Proč? Protože tašku mi nikdy nevezmeš. Malá, ale šikovná. Ještě černý botky.
šátky. No, ona je černá. Takhle mi chodí paní Peterková z práce. Každopádně se líbí ta žlutá taška, ta je podle mě stylová, ale opravdu. Za to dávám 4 hvězdičky, dnešní barvy jsou skvělý, a už ne, zblízka to je hrozný hadr. A zezadu ona má chlupatý nohy, fakt má chlupatý nohy. Ne, má křečáky. Takže, vážení diváci, abyste věděli, co vás čeká v dalších dílech Peterků, tak vám teďka uděláme následnou ukázku Lukášové šatny. Ťukáme. V případě zájmu, kdybyste chtěli, aby jsme vám ji prohledali a našli nejlepší a nejhorší kousky a nevím, co tam ještě objevíme u Lukáše, kdo ví, tak mu pište na jeho úžasný mail, jsem nejošklivější osoba na světě, @seznam.cz. Někdo mě volal. Tak vítejte diváci Pickstar.cz, tohle je můj šatník. Takový skromný. Tak já nevím, co jste to vidět, paní Peterková, jako první. No jako za prvé, Lukáš teda tady skladuje looks. No pak. Ale pozor, to není skladování, to je normálně doplněk, to si vezmeš, to se třeba jako koží. Ale ve skříni. A jdeš prostě takhle, takže Lukáš nelítá na koštětě, ale na luxu. Ne, tohle část je pro tebe. Aha, a ty si tohle dostakáš. No přesně. My jsme chtěli nejhorší a nejlepší kousek. Takže ty nejhorší já už prakticky nemám, to jsem ti teďka dával k Vánocům. Ale, já nevím, tak nejlepší, ale třeba nejoblíbenější kousek, tak to je asi bunda, kterou miluji, myslím tady. To je vlastně tahle, to je ze Zary. To jsem si prostě miloval, když ji tenkrát měl. To je ta ošklená? To je od cigaret, protože ty kouříš a vždycky, když tam se měli, tak vždycky vypík. Přesně jak mám přesně tak hodně. Ale tak jako by moje nejoblíbenější. Já tady mám rozdělený košile, džíny. Ale třeba u mě nejhorší problém to, a že já mám... hlavně jako chce být žena, takže má kalhotky tady. Teďka už víte moje tajemství, sakra. Ale můj třeba největší problém je v tom, že já mám třeba hrozně jako džínu, když jak se podíváte, a třeba nejradši noším jedny, dvoje, to je jako já nevím proč, mám třeba stejný s botama, když si koupím boty, tak prostě nejradši jeden čas nosím taky boty, že zničím, pak to. Tak to myslím, že nejseš na tom asi. Oblíbený kousek. Kožíšek či je? A to všichni víme. Jambulky. Ale ne naší jakoby tý, ale prostě Ivetku Bartošový denka v tom jenom fotila a já jsem vždycky uchalný na ty kožíšky od doby, co Britney Spears natočila Do Something videoklip a to je prostě What you gonna rock kozel, bang bang. To tam přesně dělala, já jsem si ho musel vzít, to říkal Iveta, kde je ten kožík? A říkám, jsi ho prodala za dům? Ne. A to je hlavně Lukášovo žerlící prkno na tohle. Není to, není žerlící prkno, baby. To vždycky jdeme na vodu. A jdeme prostě skryťák. A skuter. Tuter. Metro má na oky skuter. Aj. Jenom styky hned a hraje. I má skuter. Hele, my točíme. Tak co jste si vytkali dál, hele. Hele, tak já myslím, že spoustu tvých bývalých přítelů a budoucích přítelů doufáme, že teda to nebude, ale že se třeba jako usadíš. Bych chtěla vidět tvoje spodní prádlo. By se zaměřila hlavně na bílý. Ne. Já se tady někde nestávám k ani. To je tvý máme, ne? Na co hledáš na tom bílém? No, jako víš co. Tak já se pak taky zaměřím příště, u tebe jestli nebylo taky nějaký... Já nenosím kalhotky. A to ty nosíš? Nic, jo. Takže dnes jsme mohli vidět Lukášův úžasný šatník, uklizený, doufám, že ty takhle vydrží. A příště se prejdeme podívat ke komu. Magdě. Takže uvidíte věci nevídané. Ale každopádně já teďka chci ještě pochválit Magdu, že konečně mluví, sama moderuje, protože se netlemí celou dobu. A je to tady zase.